Dámy a pánové, já vás vítám na kanále Jacob.cz. Na začátek bych se chtěl poděkovat všem novým i stávajícím odběratům za lajky, komentáře, veškerou zpětnou vazbu. Moc si to vážím, moc děkuju. Dále bych se chtěl poděkovat, že jsme společně překonali 800 odběratel. Za tož taky jsem moc vděčný a moc si to vážím. A doufám, že teda do konce roku překonáme ten můj cíl 1000 odběratelů. Takže pokud se video bude líbit, nezapomeňte hodit like, komentář a odběr. A asi si divíte, proč mluvím jako tak špatně, ale jsem nemocný. Takže bohužel to bude dneska takový zajímavější. Jinak dneska vyšlo už video z trenéra za Spartak Trnava, tak se můžete podívat. A já to nebudu okecávat, zdržovat. Jdeme tady na portugalskou ligu brankaře a je to Horníček, takže uvidíme, jak se nám dneska bude dařit. Jinak ptal jsem se minule, jestli mám přeskákat jakoby tu celou sezónu, anebo jestli budeme pokračovat. Nikdo zase opět neodpověděl. Takže budu pokračovat a do Hradce se dostaneme asi příští sezónu. Netuším, ale každopádně jdeme hrát. Ještě jednou vás tady vítám. Česká čertu, úvod. Jinak ano, už mám loga i na portugalskou televizi, jak jste se měl tady skore tabulku na portugalskou ligu, takže je to zase víc reálnější, víc lepší. Ještě tak. A zdá se mi, že změnili, protože už aktualizovali ten mod na nejnovější verzi, takže jsem si stáhnul jakoby verzi hry 0.9 a přijde mi to úplně jiná hra než ta, co jsme hráli. Je taková zajímavější prostě, víc reálnější. Nevím, čím to je, ale je to fakt brutál. Nevím, jestli to poznám i tady, jakoby. I tady za brankaře, ale když jsem hrál toho trenéra, tak jsem to pocitoval dost. Možná první zápas, když se podíváte na videa, co jsem teď, jako co vyšlo dneska, právě z trenéra, tak jsem dal góla až v 70. minutě, a to ještě z rohu. Takže vůbec jako vůbec to nebylo lehký, no. Tak uvidíme, no. Jinak co jsem chtěl říct, jinak odkaz na ten nový mod budete mít v popisku pod videem. A to je tak všechno, no. Pokud se video bude líbit, nezapomeňte hodit like, komentář, odběr. Jo.
No a přijde mi, že vlastně rozhodčí pískají teďkon daleko víc jakoby všeho možného, takže víc přerušená hra, je to takový reálnější. Cukros. A ty střely, no, ty jsou jako občas docela přemrštěný. Já jsem taky střílel na bránu a někdy to letělo takovou rychlostí, že to možná ani světlo není tak rychlý. Tak uvidíme. Je to vodu zajímavější, protože to mám zase na... Ale aspoň, že už to aktualizovali na nejnovější verzi hry. Trvalo jim to docela dlouho. Příští týden by snad měla být vlastně jako 10. aktualizace FIFA nebo FC 24. Tak jsem zvědavý, jak dlouho jim bude trvat zase to aktualizovat na tu 10. verzi. No a za měsíc nebo za dva by měla být aktualizace na to euro. Na to se moc těším. To si pak dáme přestávku tady a budeme hrát. Už jsem se rozhodl, takže budeme hrát jakoby za českou repre a slovenskou repre. A uvidíme, kam se s kým dostaneme. Tady tam právě budou Češi i Slováci. Takže si dáme jakoby repre pauzu. Těším se na to, no. Jako ani střel na bránu není moc. Právě, oni se tady spíš kopou všichni jako ve prostřed. Takový zajímavý. Už by to udělali tak jako zajímavě. Žlutá, to je dobrý. Že by jako v tom té aktualizaci došlo v takovýmhle změnám toho herního stylu. Je to fajn, ale no, jenom se s tím naučit fungovat. Zvyknout si na to, střel na branku jedna, Braga, my. To jako za 40 minut hry. Je docela dost zajímavý, no. Ale nevadí. Je tam 1-0. Super. Pěkný.
super. 1-0. Minuta nastavená. Ještě jedna střela. Tak dobrý. Tak to máme za sebou. První poločas teda. Nebudu zdržovat a jdeme rovnou do druhé. Do druhé části. No. Můžu posunout dopředu kousek. No. Takže by mě vystřelilo i na mě. Tak pojď. Ale je dobrý, že ten mod, zase ten druhej na toho brankaře, tak vlastně, i když se teď nic neděje, tak pořád jste jakoby ve hře, no. Což je super. To se nikomu fakt povedlo, nebo autorovi modu se to fakt jako povedlo, že vás nemusí trenér střídat. To jsem fakt rád. A když se nic neděje, jakoby, tak je to fajn. Potom jsem koukal, že hrajeme se Sportingem, tak to bude asi peklo, protože... To bude tak lehký. Šedesátá sedmá. Tak, co? Bude se něco dít. No teď. Dobrý. Tak aspoň jeden zákrok mám. Ahem.
když to takhle vydrží, tak by to bylo fajn, protože bych měl jakoby čistý konto napočítaný, takže super. Pro mě dobře. Jedna střela byla, takže tu jsem chytil, možná dvě byly, dobře. Tu jsem chytil zatím, takže OK, no. Střídání Sebastian Guzmán jde do hry. A Viktor Emanuel něco jde ze hry. Vito? To je Vito Scaletta. Jinak zítra, v neděli klasika, výjdou VRCčko a potom Soviet Republic, kde na vás čeká velké překvapení. Tam jsem trošku pokročil, hrál jsem za kamerou chvilku, aby to nějak vypadalo, takže tam jsem malinko pokročil v tom, co jsem naplánoval, ale bez vás jsem nic nepostavil, takže stavět začneme až zítra, ale trošku jsem si to tam rozvrhnul, jak by to asi mohlo vypadat, ten náš nový start a začátek. Potom nevydařeným minulým. A vypadá to dobře, tak jsem zvědavý na vaší zítřejší reakci. Snažil jsem se a bude to velký. Naplánoval jsem tam toho docela dost už. Takže to vypadá, že tohle město, nebo teďkom by to mělo fungovat. Samozřejmě tam není spoustu věcí, ale to nechám do videa na zítra. 85. minuta a my vedeme 1-0 pořád. Je super. Dálnička ještě. Hezky. To je dovod kop. Tak, 90. Plus minutu nastavu, tak to je jedno. Tak kopej. Dobrý, vyhráli jsme 1-0, super, takže to je fajn. A podíváme se, co nás teda čeká dál. No, čeká nás Sporting. Tady ještě se podívám. No, čistá konta 1, takže za mě dobrý. Tady to mám skoro hotový, zachycené centry. A ty jsou nepovinné, takže do Hradce mám cestu otevřenou, což je dobře. A jinak jsme teda pátý. No. Tak jo, dámy a pánové, to by bylo z dnešního videa všechno. Já se s váma loučím, pokud se video líbilo, nezapomeňte hodit like, komentář a odběr, však to znáte. A všem děkuju za zhlídnutí. Tak jo, mějte se fanfárově a zatím čau.